Dobrý den, milí diváci. V našem vysílání teď sledujete zprávy z Veselí nad Moravou. Majitel zdejšího zámku společnost Vesel dluží městu nájem za 3 objekty. Radnice nevylučuje ani ukončení nájemní smlouvy. Obě strany ale tvrdí, že se chtějí dohodnout. Asi 750 000 dluží městu majitel zámku ve Veselí nad Moravou společnost Vesels. Jde o nájemné za zahradnictví bývalou myslivnu a někdejší sídlo správy a údržby silnic. Starostovi Miloši Kozumplíkovi navíc vadí, že areály chátrají. Momentálně je situace už taková, že v těch areálech se nežije, ty areály nejsou užívané a zřetelně prostě chátrají a je potřeba tam vnést nějaký život. To známe všichni, když se někde nebydlí, tak dům či stavení chátrá. Podle jednatelky Evy Hamašové počítá společnost Vesel s kompletní investicí do celého zámeckého areálu, tedy i do pronajatých objektů. V mailové odpovědi na náš dotaz Eva Hamašová doslova uvedla. Naším cílem nejsou opravy, ale komplexní technické zhodnocení, které je i předmětem smluv. V tomto směru byly realizovány různé přípravné práce, rozpracovaná je projektová dokumentace. Samozřejmě se zabezpečuje základní udržování objektů. V případě myslivny je už téměř 2 roky připraven projekt a stavební povolení čeká kvůli odkladnému stanovisku města vydanému v dubnu 2012, měsíc po našem prvním odvolání vůči projektu nové vodní elektrárny. Vesel sice uznává, že nájemné v posledních měsících neplatí, upozorňuje ale, že náklady na přípravu zhodnocení objektů a jejich udržování už přesáhly 4 000 000 korun. Zastavil taky práce na rekonstrukci zámku, a to kvůli obavám z plánovaného rozšíření elektrárny. Hamašová nám k tomu sdělila. Navzdory naší opakované žádosti nás investoři elektrárny doposud nepřesvědčili o zbytečnosti obav z možného ohrožení pravého břehu, na kterém se zámek nachází v důsledku prohloubení koryta Moravy, které je pravděpodobné. A to je pro naši investici větší jak 200 milionů korun příliš velké riziko. Radnici ve Veselí nad Moravou se ale průtahy vůbec nelíbí. Městské zastupitelstvo proto navrhlo ukončení nájmu. Smlouvy jsou stejně uzavřené jen do poloviny příštího roku. Veškeré areály byly blokované tím, že do 30.6. roku 2014 bude nejpozději zámek zkolaudován na 5hvězdičkový hotel a tím nájemci získávají právo předkupní na tyto 3 areály, což už dneska jako je zřejmě nereálné. Obě strany nadále tvrdí, že se snaží vzájemně dohodnout. V sázce totiž není jen osud 3 nemovitostí, ale především záchrana zámku. Mnohé rodiny by si ve Veselí nad Moravou chtěly postavit dům. Nemůžou ale najít vhodný pozemek. Radnice se jim snaží vyjít vstříc. Místa pro novostavby připraví na náměstí 24. dubna. 30 až 50 rodinných domů by mohlo vyrůst na náměstí 24. dubna ve Veselí nad Moravou. Zastupitelé se na svém posledním zasedání usnesli, že město si na tuto zónu nechá zpracovat regulační plán. Pro území, které je ohraničeno přibližně tou tratí na Velkou nad Veličkou a řekněme mateřskou školou a prodloužím takové té polní cesty, která jde tam z traktorovou stanici, takže tak přibližně takový obdélník. Většina pozemků na této ploše patří městu. Jedná se o první krok, který směřuje k rodinné výstavbě v této části města. Její podobu i množství parcel upřesní další studie a projekty. Ty se musí zabývat i napojením na městské sítě, tedy elektřinu, vodu, kanalizaci, popřípadě plyn nebo optické kabely. Výsledkem by mělo být jasná představa o tom, kolik rodinných domků, jak budou umístěné, jak to bude se sítěmi, jaké budou náklady. A budou také potom podklady pro to, abychom se mohli se zájemci o tu výstavbu nějakým způsobem podělit o náklady, které bude vyžadovat například infrastruktura. Plány na rodinnou výstavbu na náměstí 24. dubna se teprve začínají rýsovat. Kdy budou hotové, si zatím nikdo netroufá říct. Místostarosta Petr Kolařík by ale byl rád, kdyby se to podařilo ještě v příštím roce. Zájem o bydlení v rodinných domech a jejich výstavbu je totiž ve Veselí nad Moravou velký. Pravděpodobně se někdo ptá, kdo by chtěl stavět, a tlačí se nám lidi se stavbami do míst, které proto nejsou zcela vhodné, zejména právě z důvodu toho zasíťování. Město momentálně nemá k dispozici žádné jiné velké pozemky, které by mohlo drobným stavebníkům nabídnout. I proto se jim snažilo vyjít vstříc. Veselská základní umělecká škola pořádá každoročně koncert pro vášku. Za pár dní se uskuteční už jeho 11. pokračování. O 2 dny později pak pozve návštěvníky na zajímavé divadelní představení.
Koncert Provážku je pro žáky základní umělecké školy ve Veselí nad Moravou příležitostí, aby předvedli svým rodičům a příbuzným, co už se naučili, a navíc podpořili svým vystoupením dobrou věc. Je to často poprvé v jejich životě, kdy se účastní benefiční akce. Je to jedna z charitativních akcí, které děláme, dává nám to příležitost dětí o této problematice vůbec nějak s ní seznámit děti a motivovat je k tomu, že to, co tady předvedou, bude mít i nějaký dopad pro někoho, někomu pomůže. Letos se uskuteční už 11. ročník koncertu Provážku. Odehraje se ve středu 9. října od 17 hodin a jeho výtěžek pomůže dennímu stacionáři a své pomocné skupině domácí péče Zdislava. Zůstane tedy ve Veselí nad Moravou. Jako každoročně se v sále představí děti z hudebního, tanečního a literárně dramatického oboru. To o dva dny později uvidí návštěvníci sálu Zušky dva její bývalé žáky. Zahrají si v divadelním představení brněnské konzervatoře s názvem Norway Today. Dva naši bývalí absolventi literárně dramatického oboru, nyní studenti brněnské konzervatoře, nás požádali, jestli by mohli tady zrealizovat nastudované představení, což my samozřejmě velmi rádi děláme. Děláme to nejenom v tomto oboru, ale děláme to i v hudebním oboru. Inscenace slibuje zajímavou podívanou i díky svému tématu. Je podle skutečné události o lidech se sebevražednými sklony. Koná se v pátek 11. října od 19 hodin. To je ze zpráv televize Slovácko z Veselí nad Moravou vše. Mějte pěkný týden a nezapomeňte sledovat další magazín opět v úterý.